dál. Římanům 8. kapitola, 14. verš. Ti, kdo se dají vést duchem božím, jsou synové boží. Vidíš? Nebo dcera boží si můžeš dodat. Nepřijali jste přece ducha otroctví, abyste opět propadli strachu. Nýbrž přijali jste ducha synovství, něž voláme Abba Otče. Tak boží duch dosvědčuje našemu duchu, že jsme boží děti. 17. verš. A jsme-li děti, tedy i dědicové boží, spoludědicové Kristovi. Trpí-li spolu s ním, budeme spolu s ním účastní boží slávy. Takže Duch Svatý v tobě přebývá, je to duch živého Boha. A Duch Svatý tě chce vést, ale záleží na tobě, jestli ty chceš nebo ne. Ale Bůh tě sem poslal za určitým záměrem na tuto zem. A Bůh to očekává, že ty ten záměr naplníš. A sám Ježíš, když odešel do nebe, tak on řekl svým učedníkům, nenechám vás osiřelé, ale požádám Otce a on vám pošle přímluvce Ducha pravdy a on vás naučí všemu. Takže Duch Svatý, ten je s tebou a Duch Svatý tě povede, jestli budeš chtít. Ale je to na tobě a je to na mě, jestli necháme Boha, aby on jednal na této zemi. Takže já tě chci k tomu povzbudit. Ty jsi důležitý pro Boha. Ty jsi originál. Já jsem včera říkala sestře, u které ty Biblii, ona říká o mně, ty jsi nádherná žena. Já říkám, ano, ty jsi taky nádherná žena, protože ty jsi originál, ty jsi boží originál. Každý člověk je originál. Haleluja. Takže já se budu teď na závěr za vás modlit, aby Duch Svatý, haleluja, aby jednal ve vašem životě a budu prosit Ducha Svatého, aby vás vedl a provedl vším, abyste naplnili dokonalý boží plán ve svém životě. A k tomu vám žehnám ve jménu Ježíše Krista. Otče, já se modlím ve jménu Ježíše Krista za každého, který sleduje tento záznam. Otče, já se modlím ve jménu Ježíše, aby se dotkl právě teď lidí. Já se modlím, Bože, haleluja, aby tvůj Duch Svatý uchopil každého člověka právě teď. Já se modlím, Otče, aby tvůj Duch Svatý vedl každého člověka od této chvíle. Já se modlím, Otče, haleluja, který neznají pravdu, aby ji nalezli, Otče, protože pravda je ve tvém synu Ježíši Kristu. A kdo má Ježíše Krista, má tu pravdu v sobě. A já se modlím, Otče, aby si dal porozumění skrze svého ducha lidem, kteří sledují tento záznam. A já se modlím, aby se právě teď posílil na duchu, na duši, na těle. Já se modlím, Bože, aby si je posílil ve jménu Ježíše Krista právě teď. A já tě prosím, Duchu Svatý, aby zvedl každého člověka. Já tě prosím, Duchu Svatý, aby každý člověk, který sleduje tento záznam, aby naplnil dokonalý boží plán ve svém životě. A já ti děkuju, Duchu Svatý, že ty pracuješ na každém, který sleduje tento záznam, aby se poddal tvému vedení. A já ti děkuju, Bože, že žádný život nezůstane stejný a že každý člověk naplní dokonalý boží plán ve svém životě. A já žehnám každému ve jménu Ježíše Krista. Takže